Začíná pořád s vámi v Praze s Lenkou Vahalovou a s mým dnešním hostem Ludskou Radovou. Krásné odpoledne, zdravím tě. Krásné odpoledne vám. Já jsem ráda, že jsi živá a zdravá v České republice. Těšila se z Jižní Ameriky. Taky jsem ráda, že jsem živá, zdravá a, a těšila jsem se domů samozřejmě, je to šest měsíců. Já musím posluchače uvést do kontextu, my jsme natáčeli někdy v srpnu 2017 těsně před odletem na tvůj projekt Pět holek v tuk -tuku Jižní Amerikou a teď natáčíme skoro těsně po příletu. Prostě máš kufry zavalený a jsi tady na Regina v Praha. Takže pak bude i zajímavé porovnávat ty rozhovory, kdy si měla Nějaké představy a nějaké plány, a teď tu realitu. Tak vůbec první věc, nejdůležitější, a to je, proč nakonec nedojelo pět holek? <laughs> tak to je, to je hodně těžká otázka, vlastně proč, protože uh, všichni tě slyšet vlastně jeden jediný důvod. A ten není, ten si myslím, že neexistuje. Z Bogoty jsme doopravdy vyrazili pět holek, dva růžový tuktuky, které jsme kol nakoupili v Bogotě. No a vlastně dvě holky z těch pěti, přibližně po sedmi týdnech té cesty. A asi po devíti týdnech, kdy jsme byli spolu v Kolumbii, tak řekli, že už s náma nechtějí dál jet. A teď zpětně vlastně už s několika měsíčním vlastně odstupem si myslím, že jako ten nejhlavnější důvod je ten, že holky prostě měly jinou trošku představu o cestování. Ta naše výprava je jako ve dvou tuktukách. Uh, jedeš Amazonii, jedeš hodně jako vysoko, je ti zima, potom zase někde jako jedeš nízko, kde je vlhko a tak. Je to prostě náročný. A uh, myslím si, že to není pro každýho a že, že prostě není to, uh, není to jednoduchá cesta, ta cesta neměla být jednoduchá a holky chtěly cestovat jinak a taky pak pokračovaly jinak. Nakonec tedy tři holky v tuktuku dojeli <laughs> zdárně, ale myslíš si, že se sekla v tom castingu nebo v tom konkurzu, když jsi ty holky vybírala, nebo co si myslíš, že se stalo? Na začátku jsem tvrdila, že ne, ani když odešly, tak jsem říkala, že jsem si furt jako uh, jsem přesvědčená, že jsem vybrala správně, ale teď si myslím, že ne, že jsem prostě měla vybrat holky, které už mají třeba i za sebou nějakých takových těch baťuškářských cest a, a vlastně toužejí po nějakém dobrodružství velkým. A to holky prostě jako neměly a, a myslím si, že jim ta zkušenost chyběla, že vlastně uh, neznají už takovou tu možná i trošku otravu, třeba těch hostelů a tak. A já jsem takhle cestovala dlouho, strašně mě dlouho to bavilo a pak jsem najednou začala toužit trošku cestovat jinak. A myslím si, že ta touha přebije tu prudu. Já si myslím, že prostě... Uh, Tady ten druh jako cestování a výprav a expedice vlastně je rozdílný od takového toho klasického turismu, kdy ten turismus nabízí nějakou službu a ty vlastně jako chceš si to jako co nejvíc užít tak chceš mít nejméně ty prudy a toho jako negativního. Když to ty výpravy ti přinášíš strašně moc otravy, <laughs> hrozně moc taky hezkých věcí a ty to bereš všechno a bereš to jako součást té cesty. A to, si mysl... to, mě je to, je, to, je, to co mě na tom baví, protože pak máš jako úplně dětinskou radost toho, že se ti podaří vyměnit kolo nebo vyměnit převodovku. Nebo že přemluvíš někoho na cestě, aby ti jako vzal tu, tu přes celou pampu 280 kilometrů někam. To jsou věci, které mě baví. Posloucháte pořád s vámi v Praze na Regina Da Praha. Se mnou ve studiu cestovatelka Lucie Radová. Povídáme si o projektu Pět holek v tuktuku. I když ve výsledku dojeli zdárně tři holky, nevadí. Každopádně sledujte Lucky Facebook a taky blog, protože vy máte poměrně dost přednášek před sebou, kde budete právě o své cestě vyprávět. Druhá taková věc, která se stala nepředvídatelná, že jste původně měli čtyři země projet a nakonec tam přibyla pátá Argentína. No a dokonce Uruguay, šestá. A dokonce Uruguay. <laughs> no to si tak jako naplánuješ tu cestu a teď si říkáš, já nemůžu odjet z domova prostě na jak dva nebo tři měsíce. Se neodvážíš z toho domova naplánovat. No a potom se blíží vlastně ten cíl cesty, Salar de Juni, což je v Bolívii, což je někde úplně uprostřed ničeho a ty nemáš to srdce a víš to už dlouho dopředu, ty tuktuky někde tam nechat nebo je prodat to se nedalo, na to jsme vůbec nedokázali pomyslet. Takže když se to blížilo, tak jsme začali s Eliškou kameramankou hodně přemýšlet nad tím, co s nima uděláme a Eliška řekla, hele, já myslím, že ti bude vždycky strašně líto, když, když ty tuk tuky neskusíš aspoň vzít domů. A já, no tak jo. No takže vlastně šárka podle plánu, kam fotografka s náma dojela vlastně do cíle, což teda nemuselo být podle plánu, ale stalo se, dokázali jsme to všechny tři a odletěla hned ten den vlastně letěla domů. A já jsem potom vzala jednoho tuktuka, Eliška s manželem, který za ní přijel na svatební cestu, druhý tuktuk, -tuk, tak jsem si řekla, že už jako asi nebudu víc křenit. <laughs> a jeli jsme vlastně každý po své ose směr Buenos Aires, směr Montevideo, a vždycky jsme se, občas jsme se někde potkali, ale hlavně na hranicích, aby všechno potom jako ty papíry proběhly potom při vlastně exportu řekněme těch tuktuků do Evropy v pořádku. Takže nakonec jsme posílali z Montevidea. Uh, to je možná docela zajímavá informace pro všechny cestovatele, co si chtějí takhle posílat vozidla, tak momte video nejlepší asi přístav Jižní Ameriky pro posílání. Bez problému. Nakonec ano, nakonec ano. <laughs> Jestli chcete víc <laughs> informací, tak bychom se tady mohli o tom bavit docela dlouho. Vypale, vypadalo to, že, že je nepošleme, ale nakonec se to povedlo a, a bylo to vlastně jako zajímavý zážitek. Takže jste přidali další země, hlavně z toho důvodu, že Lucka prostě se rozhodla dovést tuktuky do České republiky. Je to velká zásluha, ale i Elišky a, a jejího manžela, protože jeli v tom mnohem horším tuktuku, ho opravovali ho, volali mi. To je to, APčko, to nebo? APčko, no, volali mi, nejde to. Tak já jsem sehnala nějakého automechanika, motomechanika někde v blízkosti jejich vesnice, který přijel za nima. A to jsou pak zase krásné historky, jak jim lidi pomáhají a nechtějí za to nic, protože když někdo jako jede v AP, tak, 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 tak lidi vás prostě milují a hrozně vás litují. A zajímavé je, že jsi také dorazila na Dakar. Ano. To, bylo, to byl záměr. No, řekněme. Já jsem věděla, že kluci budou končit Dakarem vlastně v Kordobě, v Argentíně, takže jsem si na ně asi dva, tři dny počkala, což v životě tuktuka není málo, jako to se dá docela najet během tří dnů i třeba 500 kilometrů, <laughs> ale počkala jsem na ně a bylo to super zážitek. Bylo to jako, hrozně se mi to líbilo. Posloucháte pořád s vámi v Praze na Regina da Praha s Lenkou Vahalovou, s Radovou, Kolumbie, Ekvádor, Peru, Bolívie, Uruguay, Argentína. Nakonec šest zemí, pět holek v tuktuku, ve výsledku tři, AP a i steklina taky. K tomu se ještě dostaneme. Ale já bych se možná ještě zeptala na takovou praktickou věc. Bylo pět holek, pak tedy tři, už nebudeme rozmazávat ty důvody, to se prostě stává během cestování, ale vy jste měli spoustu závazků. Jak jste to potom Zvládli pouze ve třech lidech. To bylo strašně těžké, ale, ale věděli jsme, že to musíme dát a dělali jsme prostě všechno pro to, aby jsme to nějakým způsobem dali. Takže já doufám, že jsou všichni spokojení. A můžeš a... třeba jenom rozklíčovat a říct, co všechno jste měli na starosti. Tam byly fotky, video, museli jste vstupovat na radiožurnál, museli jste vstupovat do dalších médií, museli jste fotit vaše partnery, co tam bylo všechno. Všechno to, co říkáš, pak jsme ještě přispívali vlastně každých 14 dní do jednoho. 14 denníků vlastně českých novin. Uh, pro sponzory se dělali spoustu výstupů. Sami jsme se museli starat o náš Facebook, aby to žilo, aby jsme jako dodávali nějaký takový, jsme dělali vlastně příběhy, jsme dávali na Facebook. Takže toho bylo strašně moc. Do, do toho jsme samozřejmě natáčeli to, co jsme, do toho jsme chtěli dělat, to, co jsme chtěli dělat, jako ten důvod, kvůli kterému jsme tam jeli, byl film, je film a seriál. Takže, a ještě do toho jsme řídili, takže to bylo prostě... Uh, Nepředstavitelné. Ne. Jako teď vůbec nechápu, na čem jsme to jeli, protože fakt toho bylo hodně a vlastně jsme to zvládali úplně, nepřijde mi, že, že bychom to nějak jako, nějak jako protrpěli. Myslím si, že jsme si naopak dali takovej uh, lehčí mod a že jsme moc věcí neprožívali a vlastně jsme si to tak jako mnohem víc užívali, si myslím. Ale bylo toho strašně moc. Bylo toho, jako, že jsme spali, já jsem spala třeba, já nevím, 6-5 hodin denně, tak to bylo takový normální vlastně. Ty máš za sebou spoustu cest, tahle byla ale specifická v tom, že byla opravdu hodně náročná, protože jste tam byli sami ženy a ještě jste měli na starosti APčko a Inda, <laughs> vozítka, která se neustále porouchávala, ale co Tobě to nejvíc dalo, co jsi z té cesty odnesla? Mě asi nejvíc to, že úplně cokoliv je možný. Protože, jako, teď, když si vzpomenu, jak jsem ti tady před 6 měsíci tvrdila, že prostě pojedu do Bogoty, tam koupím dva tuktuky a pak je nastříkáme na růžovo a pojedeme do, na Salar, tak jsem si říkala, jako dobrý, ale to tak jako strašně nepravděpodobný. Ale vlastně cokoliv, cokoliv je prostě možný a. A asi, asi i takový tom, já jsem si vědomila, že je strašně fajn, že jedeme jenom ženský, protože všechny ty věci, které se nám děly, ať už jsme prostě museli, já nevím, pořád řešit právě to rozbitý apéčko nebo spoustu věcí, jako na cestě okradli nás, pokousal mě pes a tak, tak najednou bylo hrozně fajn, že to můžeme řešit jenom my a že vlastně spousta věcí jiných by určitě řešil ten chlap, jako primárně. A tak teď přijedu domů a vím, že jako já jsem to vždycky věděla, že si poradím, ale teď mám takové, jako nemám vůbec problém se k čemukoliv jako postavit a, a, a vlastně si to zvládnout sama. My jsme probrali ty praktické věci a teď pojďme trošku cestovat. Vy jste projeli tedy Kolumbii, Ekvádor, Peru, Bolívii, Uruguay a Argentínu. Kdyby si měla třeba vypíchnout jeden ten stát, kam by si poslala naše posluchače, že to opravdu stojí za to, já vím, že řekneš všechny, ale zkus třeba vypíchnout místa, která stojí za to navštívit. Já si myslím, že... Uh, já všem teď budu určitě doporučovat Kolumbii, protože z Kolumbii jsme měli největší strach a myslím si, že o Kolumbii jako kolujou nejenom v České republice největší stereotypy, že je nebezpečná, že tam je strašně moc uh, drog, že že vás tam zapíchnou na každém rohu. Není to pravda. Uh, my jsme si Kolumbii, my jsme tam byli skoro měsíc a půl, strašně užili. Uh, Kolumbie je překrásná, hlavně když jedete potom od Bogoty na jih, jedete přes... Uh, Poušta Taco a San Augustín, to je takový velký uh, archeologický naleziště, ale pak přejedete i přes trampolínu smrti, která je taková jakože exotická, protože co je trampolína smrti? Trampolína smrti je asi 70-kilometrový úsek právě, který spojuje ten jich, jich, Kolumbie s západem a pak se jede vlastně na hranice do Ekvádoru. A je to taková ta, je teď momentálně horší než bolivijská cesta smrti, protože ta bolivijská už je vlastně uzavřená, jezdí tam hlavně cyklistě je pro turisty, ale tady ta je jako hodně nebezpečná, nespevněná cesta na několik měsíců v roce se, nebo určitě týdnů v roce se zavírá, protože je vlastně už hodně buď blízko toho deštného pralesa, nebo je přímo v deštném pralesu, takže to tam mokrý, strhávají se ty silnice. My jsme tam viděli velmi často jako tu silnici vlastně tak zbořenou, že jsme byli rádi jenom s tím tuktukem, že jsme projeli. A jezdí tam jak jezdí tam autobusy, jezdí tam velký auta a pak tuktuky dva No a my jsme tam, to bylo zrovna, to je zábavný docela, tam není signál, dříve tam hodně působil fark, No, a teď už není. A, uh, a, my jsme to prostě nestihli, že těch 70 kilometrů, protože to je nepředstavitelná vzdálenost. Pro tuk -tuk. <laughs> Pro tuk, -tuk. Ještě když do toho natáčíte. No, takže jsme museli tam přespat. Tak to byl takový jako moment, myslím, že i kdy jako... Já jsem byla přesvědčená, že to bude v pořádku. Holky se samozřejmě bály, já jsem se taky bála. Tak jsme tam spali v takovém rozbořeným baráku, prostě uprostřed takovýhle silnice. Jsme ve finále našeho povídání. Mým dnešním hostem je stále ludská Radová co čeká Lucku v roce 2018, kromě toho, že celý rok bude ve znamení tuktuků stále ještě? Tak to, to už jsi zodpověděla. <laughs> ne, ještě chceme. Tak kromě toho filmu, seriálu a přednášek, tak bychom rádi začali psát i knížku. Ale vlastně jinak já si myslím, že to prostě budou jenom tuktuky, růžový tuktuky a když se všechno povede a podaří a bude to lidi bavit, tak si myslím, že možná, když to vyjde všechno, tak v lednu se tady možná sejdeme a já ti budu říkat o další cestě, kterou budeme plánovat. Příští rok v roce 2019. No já už jsem se totiž uh, poučila, že takováhle cesta se nedá naplánovat za půl roku. Prostě není možný. Nebo takhle, je to možný, ale vlastně spoustu věcí jsme mohli udělat jinak. Myslím si, že líp. A zase třeba udělali něco něco jako hůř, ale vím, že ten rok plánování je úplně nádherný a chci si ho dopřát a, a, a to těším se. Vlastně teď se hrozně těším, jako že už pojedeme do Ázie. Nebudeme tedy předjímat, je potřeba to připravit, ale další destinací by tedy mohla být Ázie, to znamená, jaké třeba země by si chtěla navštívit? Je strašně, strašně láká. Neskutečně mě láká Pakistán, Irán. V Pakistánu mám kamaráda filmaře, takže ten si myslím, že by nám tam i třeba hodně pomohl, jako co se týče s cestou. No a myslím si, že by to bylo asi stejně nakonec třeba k hranicím Číny a potom nějaký okruh zpátky, protože do Číny se dostat není úplně jednoduchý. A co se mně strašně líbilo na té Jižní Americe bylo za prvý ten společný jazyk, že jsme se furt jako vlastně bavili španělsky a že překročit hranice nebyl žádný problém. Neřešili jste víza, neřešili jsme clo, neřešili prostě, prostě žádný papíry a vlastně i ty celníci na těch hranicích vždycky z nás byli takový pobavený a říkali si, pane bože, jako co to je za cirkus tohle a vás dál. A myslím si, že zrovna na téhle cestě potom, když pojedeme do Ázie, že to bude náročný a bude se chtít jako co nejvíc asi tady těm uh, otravným věcem na hranicích vyhnout. Takže proto asi ta Čína možná by nakonec nevyšla. Ale jsem tady jako čtyři dny nebo pět dní teďkon, tak si říkám, že... Já vím, že to je ještě no, no, hodně no. vzdálená v budoucnost. Přeci... Ale jsem ráda, že se ptáš. Přeci je možná jenom na závěr a budou tam opět dámy, anebo přiberete nějakého? Plána. Myslím, že Plapa. to bude. Myslím, že to bude zase v ženské společnosti. Mým dnešním hostem byla Ludská Radová. Já držím pěsti, budeme se těšit na rok 2018 na seriály, na film o tuktukách nebo o tuktucích. Nevím ani, jak se to správně skloňuje. Ty to umíš jenom ve španělštině. Myslím, myslím, že jsi to řekla správně. A budeme se těšit na přednášky, které tady plánujete po celé České republice. Ludská Radová, díky moc, že jsi přišla. Já moc děkuji za příjemné povídání.